Ahojky, tak já vás zase všechny zdravím u nového videa a dneska je to jedno hodně slibované video a to je další díl mojí koňské cesty, kde se budeme bavit o to, jak jsem začínala s Chanelkou. Povím vám tam takový ty velmi zajímavé věci, jako já bych to teď řekla, jak jsem se náhodou dostala na oblastní mistrovství 14 dní po splnění licence, jak vypadaly moje první závody, jak vypadaly moje začátky teda a pak tam bude jedna hodně zajímavá kapitola a to je naše první stěhování s Chanelkou, co se tam stalo, proč byla nemocná, proč jsem se já o ní strašně bála a taky vám pak povím takový menší pokračování mého výšťkového bloku, který v tuhle tu dobu docela končil a musím říct, že tohle bylo jedno z mých nejšťastnějších období a můžeme jít na to. Když začneme, tak já bych vám takhle chtěla ukázat tady hrozně krásný kartun, který mám a je to vlastně Šáňa s přítelem. Mám to jenom prostě takhle chtěla rychle ukázat, ale je to Šáňa a já a přítel a je to fakt strašně roztomilý. A prostě už se to jenom musím zarámovat, ale je to fakt krásně, mám z toho obrovskou radost. Tak, tahle část příběhu začíná ve chvíli, kdy jsem si přivezla Chanelku do stáje. Já tady mám připravený počítač, kde mám fotky z té doby, abych vlastně měla takový jako trošku vodítko, jak vás víc příběhem a zároveň vám je vždycky sem takhle někam dám, abyste to viděli, abych vám to ukazovala. Takže začátek, jak už jsem zmiňovala, tak to bylo v dobu, kdy jsme si Šáňu přivezli. Pamatuji si, že to bylo 22.11.2018 a mě v tu dobu bylo 14, Šáně v tu dobu bylo 11 a já si pamatuju ten pocit štěstí, když jsem si ji přivážela, byly to fakt nejlepší momenty. Já vám si někdo dám fotky, protože já jsem fakt brečela štěstím v tu chvíli. A byly to prostě ty nejhezčí chvíle. A vím, že když jsem si ji přivezla do stáje, tak jsem měla ještě asi jeden nebo dva tréninky právě na Alekovi, to byl ten kým, kterého jsem měla v pronájmu a pak postupem času po několika dnech už jsem měla trénink s Šáňou. Vím, že náš první byl vtipnej. Já jsem v tu dobu jako moc neuměla, ale myslela jsem si, že jo, což mě teď jako docela mrzí. Ale tak, stalo se, tady je taková jedna fotka, jak učím vlastně moji mamku s tím, co s koňma, protože moje mamka je nekoňák a vlastně v tuhle tu dobu si Šáňu začala už strašně zamilovávat, protože ona se dřív strašně moc bála koní. Bála se i Alika, protože mi byl občas takovej trošku jako vtipnější. Takže máma z nich měla velký respekt a musím říct, že Chanelka jí to jako pomohla překonat a že prostě Šáňu má strašně ráda. Takže tohle jsou naše nějaké fotky na začátku. Já byla taky strašně šťastná, protože prostě jsem konečně měla toho vlastního koně a už ani jsem prostě věděla, že to bude ten kůň, který ho už budu mít jako na pořád, jestli víte, jak to myslím. No a prostě na začátku jsme spolu tak nějak lehce trénovali, chodili jsme na výšťky, byli jsme prostě spolu a bylo to úplně super. Tady je taková jedna sněhová fotka, která je fakt prostě milá. Chanelka tady vypadá jako medvídek, která pravda, že měla strašně moc, strašně málo svalů a všechno a byla v takový jako neúplně dobrý kondici, když jsem si ji přivezla, ale to se postupem času měnilo a já byla prostě strašně šťastná. To bylo úplně jedno z nejlepších období. A zároveň jsem v tuhle tu dobu poznala jednu můj kamarádku, kterou jsem prostě znala z té stáje a právě dala docela jako velkou součástí téhle celé etapy a vlastně velkou součástí i té další etapy a právě tady na této fotce je vidět Chanelka s tím mým koníkem. Ona měla nějakého staršího 16, 15, 17, nevím, něco takového valáška, jako si to úplně nepamatuju. A Chanelka ho měla strašně ráda, oni byli úplně nejlepší kamarádi a vždycky spolu byli ve výběhu právě, pak byli vedle sebe i v boxe. No a tohle je takový zajímavý video. My jsme vlastně nějak koncem zimy, jara, něco tak, prostě zima, jaro, buď konec 2018 nebo začátek roku 2019. Myslím, že začátek roku 2019, tak jsme jeli s mojí trenérkou vlastně na trénink do jiné stáje, která se jmenuje Horse Academy Radimovice, to je právě stáje, odkud je tenhle klip. A tahle ta stáje, já jsem se tam byla podívat, úplně jsem se do toho zamilovala, bylo to pro mě jako úplně wow, úplně super a říkala jsem si, že bych v takovýhle stáji jednou chtěla být, ale to je až dále. Tak tohle byla prostě doba, i když jsme Šáňu poprvé stříhali, já si pamatuju, že to pro mě bylo jako takový docela wow, protože já jsem vlastně s Šáňou byla u kování, taky to bylo poprvé, co jsem viděla stříhat koně a všechno, jako že to bylo takový hodně, hodně zajímavý období, protože já jsem vlastně jako moc v tu dobu nevěděla. Pak
jsme po nějaký době vyrazili na soustředění do Čísovic, to je stáj, odkud jsem šání kupovala a vlastně kde byl trenér, s kterým jsem já pak také následně trénovala a když jsem vlastně tam byla, tak mě to hrozně bavilo, strašně se mi to líbilo, protože tam byla velká hala, já jsem konečně s Šáňou jako něco víc dělala, už to nebylo takový skákání jako mini skůčku, nebo jak to říct, protože já jsem v té svojí domovské stáji jako nic moc velkého nedělala, takže třeba tady je video z takového úplně jako jednoduchého něčeho jako tréninku. Prostě chodili jsme tam třeba do kavalety, aby jsme obě dost pozornili, aby to bylo jako lepší, aby nám to líp šlo. A prostě pak jsme i chodili, nějaký menší skoky tohle bylo, nebo tyhle ty videa jsou z prvního dne, kdy jsme my na tom tréninku byli. Což prostě, jak víte, tak když se jezdí na nějaký vícedenní tréninky, tak tam jakoby váš kům zůstává a vyjezdíte domů, takže tohle bylo z prvního dne. Prostě Šáňa byla taky to vlastně boxíku, byla tam spokojená a pak tady jedno video, které má pro mě na té osobní rovině obrovskou váhu a to je, když jsem poprvé cválala s Chanelou venku, protože já jsem cválala předtím na výšťkách jako ano, ale s Alekem jenom dvakrát a z toho jednou jsem se vysekala. Takže vlastně tohle pro mě byla hrozně krásná doba. Tady vidíte můj bez strašně šťastný výraz, jak já jsem prostě úplně dojatá tu chvíli. A já možná při tomhle, ještě při tom následujícím videu budu jako trošku možná brečet. Protože já na tohle tu dobu strašně ráda vzpomínám a prostě vzhledem k tomu, co se teď děje s Šáňou, tak jako je to pro mě trošku bolestivý. Ale zase si říkám, že jsem tak strašně šťastná, že jsem to zažila a že mi prostě Šáňa dala tu příležitost tohleto poznat. Tak já už jsem se zase trošku pozbírala a tady je vidět klip z našeho druhého dne soustředění, nebo možná už třetího, já si nejsem jistá, my jsme tam byli jakoby tři dny. A tady vím, že jsem skákala pro mě úplně obrovitánský baráky a říkala jsem si, že mi to jako strašně jde, že je to úplně parádní. Tak jo, teď to koukám a stydím se, ale tak jako každý jsme nějak začínali a já si musím říct, že asi pro mě důležitý to, jak jsem byla šťastná, tak si můžete všimnout, jak tam Šáňa chodilo jako slík. Že to bylo jako z té jezdecké stránky jako extrémní odpad, takže... Ale co, Šáňa se snažila, Šáňa mě tu dobu extrémně podporovala, extrémně zachraňovala a prostě byl to můj srdcový koník. Tady je vidět moje miminko fotkinko, protože byla strašně spocená, tak jsem jí zabadala vlastně druhou odpadkový krk. A vím, že prostě tady mám spoustu krásných fotek. Prostě úplně zamilovaný, Šanelka tam kouká takovýma těma svýma rostomilýma dokonalýma očičkama. A prostě tohle byly jedny z našich nejlepších společných chvil, takže já jsem za to jako strašně šťastná za tohleto období, že bylo a že jsem prostě měla tu příležitost si ho s Šanel zažít. Tak a tím se dostáváme do další zajímavé fáze. Prostě po nějaký době, co jsme teda my byli v té naší stáji, v té první, kde jsem byla, tam jsem měla svou trenérku, s kterou jsem právě trénovala už předtím, měla jsem od ní pronájmy a myslím si, že tohle bylo asi po roku a půl nebo po dvou letech, co jsem v té stáji byla. Měla jsem Šáňu už nějakou chvilku, byl to březen roku 2019 a já jsem si ji přivezla koncem listopadu v roce 2018, takže už jsem Šáňu nějakou chvilku měla a vím, že tohle byly naše úplně první závody, protože já jsem předtím měla jedny stájový, ale ty jsem jakoby zkazila, tam jsem se ztratila v parkouru, všechno prostě, protože jsem vůbec nevěděla, jak to chodí, nevěděla jsem jako o co tam go. No a tohle byly moje první závody, byly v Hradišťku, já jsem měla, myslím si, že 70-80, myslím si, nebo jo, myslím si, že to bylo 70-80, nebo možná 80-91, ne, myslím, nebylo to 70-80. A vím, že první parkour jsem ztratila, tam jsem se taky ztratila, protože jsem prostě poslední skok jako skočila špatný, protože tam byly takový jako dva vedle sebe a já nevím, to jsem si jedenkrát myslela. No, ale prostě bylo takový vtipný. Já tady mám pro vás zase nějaký klipy, zase nějaký fotečky, videa. Právě tady bylo okrukování parkouru, pak tady je, jak to jedeme, jak vidíte, já tam nesedím, jako je to příšerný, je to ostuda. Já nechápu, co jsem tenkrát dělala na závodech, ale něco evidentně jo. A pamatuju si, že v tu dobu nás tam prostě odchytl takový starší pán v Hradišťku, prostě někdo z pořadatelů a ptal se mě, jestli je Šanelka mladá, že není v kondici. No a já jsem nad tím jako tenkrát začala přemýšlet, že jako proč Šáňa není v kondici, když se s ní trénuje a všechno.
A tak nějak jsem to jako měla chvilku v mysli. A zároveň tohle je ještě doba, kdy se stala jedna věc, a to je, že my jsme jeli na dovolenou, na lyže. A vlastně vím, že mi asi nějaký druhý, třetí napsala moje trenérka, že teda jednou brala Šáňu, no a že si všimla, že mám nálevky na zadních nohách a že si mám o tom něco přečíst, ale že to jako prostě u koní na 10 let, který jsou velký a mají vychozený něco jako Šáňa v tu dobu měla dvouhvězdičkový Elko, takže prostě, nebo možná jednohvězdičkový Esko, já si teď nejsem jistá. Ale prostě měla už nějakou výkonnost za sebou a vlastně jsme se o tom bavili. Ona říkala, jako, že to je pozůstatek zánětu v kloubu a že je to vlastně jenom voda a že to jako nemám řešit do té doby, dokud to nezačne tuhnout. No a já si teda o tom něco jako přečetla, trošku jsem se strachovala, ale Chanelka dostávala kloubní výživy a všechno, tak jsem si říkala, že to tak v pohodě, že to jako určitě nic není. No a myslím si, že to teda tenkrát pro mě mohlo být i docela jako varovný red flag, protože já jsem se i snažila jako zjistit, co to bylo, jsem se ptala vlastně lidí z její minulosti, ty mi nejdřív řekli, že jako ne, nikdy nálevky neměla, pak vlastně jako postupem, že jsem řekla jo, měla nálevky, když stála a takový to, jak to říct, no prostě... Prostě tak, no, ale nic jsem si z toho nedělala, nevěděla jsem to, nejsem si jistá, jestli to jako mohl být nějaký ukazatel k tomu, co se tam vlastně už v té noze tenkrát dělo, protože ty změny už tam Chanelka tenkrát měla, protože my jsme ji koupili s nějakýma předkupníma vyšetřeníma, ale ty byly zkažený, že nám vlastně bylo řečeno, že jsou čistý, ale čistý nebyly, protože my jsme je posuzovali vlastně znova, když jsme ty Chanelky nálezy našli. Takže to bylo velmi nemilý a velmi nepříjemný, ale tak stalo se, co se stalo. A já už to nemůžu brát jenom jinak, než že se z toho prostě nějak do budoucna ponaučím a že to bude lepší. Ale dál, když jsme byli vždycky doma ve stáji, tak tohle byla moje kamarádka, jmenovala se Natka, měla v pronájmu právě kobylku od mojí druhé kamarádky, která se shodou okolností taky jmenovala Natka. A my jsme spolu vždycky chodili na výjíždě ještě s našima mamkama a byla to fakt super doba, prostě já jsem byla strašně šťastná, chodili jsme nějaký další výjíždě, vždycky jsme to tam celý prozkoumávali, chodili jsme do lesa, chodili jsme na louky a bylo to úplně parádní a vím, že v tuhletu dobu já měla fakt super kamarádky okolní a byla jsem strašně šťastná, co se týče lidí. Tady jsou právě vidět takový, nebo jedna moje hodně dobrá kamarádka a další slečna ze stáje. Právě ta moje hodně dobrá kamarádka sedí na Alekovi, ona ho pak následně měla pro nájmu a tohle byla taková roztomilá fotka na zeleném poli při záporu slunce. A já vím, že prostě v tuto dobu jsem byla, co se kamarádek týče, strašně šťastná. Tak, a teď se dostáváme k dnu, který má v mém srdíčku jakoby hodně velký význam a to jsou naše druhý společný závody a první závody, z kterých jsem si já odvezla nějaký umístění. Jak vidíte, moje Chanelka strašně roztomilá v pyžámku s kytičkama, růžovou ohlávkou nebo fialkovou ohlávkou a já z ní prostě udělala tohleto, ale ona byla strašně roztomilá, strašně hezká a vím, že jste mě ptali, jestli je to hřebec, protože ona je taková velká a to, takže jsem se byla zeptána, zda je to hřebec a tady je vidět videjko, nebo takový kratší videjko z parkouru, kde jsme se nakonec umístili na 4. místě a já byla strašně šťastná, tady jsou pak zase další takový menší střihy. Já vám to sem všechno naházím, protože prostě to pro mě byla úplně jako wow chvíle, tohle jsou právě, jsou tam nějak smíchaný i videa jako z toho druhého parkouru, nejenom z toho prvního, kde jsme vyhráli, nebo nevyhráli, ale kde jsme se umístili. Tady je fotečka s Chanelkou, se mnou, já byla strašně šťastná. A ještě se k tomu taky vztahuje jedna věc, a to je, že tohleto sako, který mám na sobě to hnědý, já mu říkám moje šťastný sako, protože jsem ho koupila od bývalý majitelky Chanelky a je to vlastně poparčetovanový. A já vždycky, co jsem ho měla na závěrech, tak dopadly, no nedopadly nikdy špatně, že prostě vždycky mi přineslo štěstí. A prostě tohle byla úplně dokonalá doba, já byla strašně šťastná, tady je vidět, jak nám to s Chanelkou šlo, nešlo. A tady je fotka s mojí mamkou a právě s tou bývalou majitelkou Šání a já byla strašně šťastná, protože prostě se mi to konečně začalo dařit. A prostě úplně super, tady je právě fotka s dekorováním. A já byla prostě strašně šťastná a tohle ten moment si taky budu pamatovat na pořád. Jsou zase fotky, protože prostě já byla úplně wow. A když jsme si právě přivezli Šáňu pak domů, tak já jsem jí vždycky dávala zateplováky kvůli tím nálevkám, aby se jí odpočaly mé nožičky. Takže tohle byly takové naše začátky, jezdili jsme po takových nižších závodech. Byli jsme tak jednou za 3 týdny většinou někde a jezdila jsem do metru.
vlastně jsem vlastně metrijela jenom jednou a to bylo znovu v Rudný. A jinak jsme jezdili na závody teda Rudná, občas Hradiško, někdy Heroutice. A ještě jsme byli jednou na jednom místě, ale já už si úplně nespomínám, kde to bylo. No a vím, že prostě tohle byla doba, kdy já jsem s Šanelkou střela jako trošku pracovat i na nějakých výšťkách, začali jsme spolu být venku, tady je vidět, jak vypadal příšerně můj pracovní kus. Jo, no, no comment, myslím, že můžeme dál. Tak tohle je taky vtipná fotka, já byla poprvé u kování, což bylo zvláštní na to, že jsem měla vlastního koně, ale nevadí. My jsme si s Šanelkou budovali vztah, co se týkalo našeho prostě toho pouta. Já na ní jezdila bez sedla, dělali jsme blbosti. Vím, že jsem si v tu dobu objednala svoji první parelku. A zároveň jsem se naučila lonžovat, protože kamarádka měla tehle ten takový ten postroj, který nebyl napevno a měl v sobě takový ty karabinky, jakoby, ty posuvný. Takže podle toho, jak se koň uvolňoval nebo jak se do toho věšel, tak ten postroj se vždycky utáhnul a vlastně ved jakoby ze spoda přes zadek koně, takže ho to prostě nutilo se podsadit, nebo to byl princip toho, i když Šanelka na tom jako nechodila úplně parádně. A tím se vlastně dostáváme do začátku léta, kdy já jsem se strašně moc zkamarádila s tou slečnou právě, která měla tohohle koníka vedle mě. A tenhle ten koník byl v mojí koňské cestě taky docela důležitý, protože prostě já jsem s tou slečnou měla dobrý vztah, moc dobrý vztah. Vlastně asi jsme svým způsobem kamarádky doteď, jenom se prostě už nevídáme. A prostě spolu jsme chodili na spoustu výjížděk, na většině tréninku jsme byli spolu, jezdili jsme spolu na závody. No a celkově naši koníci se měli strašně rádi a bylo to super. Tak, tady je pak vidět takové další docela důležitý období a vím, že tohle byly moje poslední závody před licencí. Tady je vidět takový můj první pokus o zaplítání Šanelky. Nějaký přípravný fotky, kde jsem z mojí maminky dělala svou závodní ošku. A vím, že v tuhle tu dobu jsem taky byla strašně šťastná. Tady je právě ta moje kamarádka, pak ještě moje další kamarádka z té doby. A Šáně, jak vidíte, prostě moje překrásná Šanelka. A tohle byla taky super doba. Tady na těchto těch závodech bylo strašně málo zúčastněných. A dost jich bylo z naší stáje. A vím, že jsem tyhle ty závody zajela na svoje první místo. A byl to, myslím si, že 90 metr a já se v tom metru umístila teda první. Šáňa tady pěkně běhá, jak vidíte. A byla jsem strašně šťastná, že prostě první místo, tak to je pro vás docela velký okamžik. A prostě byla jsem strašně šťastná. Tady je pak taková ukázka z čestného kolečka, kde Mikun cvála. OK. Dobrý. Stalo se. Asi můj překvapený výraz vysvětluje, co jsem tady viděla, takže to si nejsem jistá, zdali toto video dostanete i vy. A tady jsou pak zase fotky. Vím, že tohle ten příspěvek mám možná ještě pořád na Instagramu, mě napsáno moje malá raketka. Tady je další. A pak byla další doba, vlastně, kdy moje super kamarádka, která měla právě v pronájmu Alika, měla narosky a já jsem se rozhodla, že s těmi svýma kamarádama ze stáje se složíme na podsedlovku a myslím si, že tu ohlávku už měla, nebo možná to jí koupila jiná slečna a vím, že jsme dohromady právě dali peníze na Lemiux, já nevím, jak se to čte, já tomu prostě říkám Lemiux podsedlovku a k tomu právě měla takovouhle bordovou ohlávku, takže měla krásný set. A právě tady byla vidět ta moje tehdejší parta ve stáji, my jsme byli všichni strašně super kolektiv a prostě byli jsme to rádi. A tohle je asi to nejlepší období celkově, který jsem já zažívala. Prostě s Šáňou to bylo super, nebo pak bylo ještě jedno možná lepší. No, to je takový jako hodně pomyslný, ale co se týče vztahu, tak bylo rozhodně nejlepší. Šáňa byla strašně šťastná, trávila čas se svým koňským kamarádem, já jsem byla na spoustě výjížděk, užívali jsme si to, měli jsme spoustu tréninků doma, jezdili jsme, jak už jsem říkala, na závodu, tady jsou právě ještě nějaké další fotky, já to mám trošku časově pomíchaný.
A teď se dostáváme k hodně zajímavé době a to je po tom, co já jsem vlastně udělala licenci. Já vám sem dám odkaz nebo kartu vlastně na video o licenci, kde jsou vlastně povyprávěné moje zkušenosti a jak samotná licence probíhá. Takže pokud vás to zajímalo, tak se na to určitě běžte podívat. No a vlastně potom teda, co jsme my splnili licenci, tak jsme asi 14 dní nebo 3 týdny na to jeli na oblastní mistrovství. Tohle je trénink, který jsme měli předtím, já jsem to vedla dělat 150, což se asi dá čekat. A vím, že v tu dobu jsme se připravovali, pak jsem asi den před před tím oblastním mistrovstvím šla s Šáňou na výšku, byli jsme bez sedla na paralce a Šáňa mi začala hrát v půlce doby, co cvala, což bylo docela vtipný. A vlastně, jak jsem říkala, tak když jsme jeli na to oblastko, tak to bylo takový hodně zajímavý, protože já jsem v tu dobu nikdy nebyla na oficiálních závodech a jela jsem metr. Myslím, jo, jednou v životě jsem jela metr právě na Hobíčkách. No a to oblastko, já vám sem dám takovej delší klip, je to vlastně video z toho prvního kola oblastka, ale už, že vlastně první kolo oblastka bylo Z-ko a já předtím měla ještě Z-ko. Ne, tohle je... Já přemýšlím, z jakého parkouru tohle je, jestli je to z toho Z-ka nebo z toho Z-lka. No, to je jedno, ale je tady prostě vidět, že ty moje jezdecké schopnosti v tom jako nejsou úplně parádní a jako víte co, prostě myslím si, že jsem v té soutěži neměla úplně co dělat. Bylo to takový jako smutný, ale já jsem byla strašně šťastná, myslela jsem si tenkrát, že mi to jde, protože to bylo jako poprvé, co já jsem šla něco takového, jak vidíte, tak prostě Šáňa mi tam půlku doby jde v kontra, já tam sotva sedím a je to takový jako hodně kostrbatý, ale vím, že teda po tom, co jsme dojeli ten první den, tak já jsem se tam bavila vlastně s tou slečnou, která nás tam trénovala, protože moje trenérka s náma nejela. A vlastně ta slečna mi řekla, že teda to další kolo, to L-ko nepojedu, což bylo samozřejmě v tu dobu rozumný, ale mě to mrzelo. A vlastně když jsme pak přijeli domů, tak Šáňa už mi nějakou dobu předtím trošku pokašlávala. A prostě kašlala, když jsme se vrátili a zároveň jsem se bavila i s trenérkou, že prostě co se týče mých schopností, tak to není úplně rozumný nápad, je to vyšší kolo, takže jsme to nejeli a zároveň jsem si říkala, že prostě dám Šáně čas na to, aby se nějak dala dokupy. No a pak tohle je video, který je točený pár dní po tom, co jsme se vrátili, my jsme dělali šanace fyzio. A Šáňa mi prostě takhle strašně špatně dýchala. A nikdo jsme nevěděli proč. Já v tu dobu jsem s ní samozřejmě nic nedělala, dostala antibiotika, protože se to stalo ještě více koním ve stáji. A protože se to stalo více koním, tak prostě antibiotika je první věc, co se dá, když vám kašle a chrchla a takhle blbě dejchá půlka stáje. Takže tak to bylo. No a vlastně po vysazení těch antibiotik to bylo trochu lepší. A zase po nějaký době se to vrátilo zpátky a tady je zase vidět, jak to video vypadá, což je možná ještě horší. No a vzhledem k tomu, že ten koník, který byl vedle šanelky, tak na tom byl ještě hůř, tak se mu píchly kortikoidy do žíly, aby prostě mu okamžitě oblaskly sliznice a bylo to lepší a Šáňa dostala ty kortikoidy prostě v práskový podobě. No a v tu chvíli my jsme si začali říkat, jako čím to je. Šanelce se udělali testy na alergie, kde jí vyšla řepka, roztoči, prách a nějaká plíseň. Což jsme si říkali, jako OK, prach je v každý stáji, roztoči a plíseň jsou ve špíně. A prostě začala jsem si postupem času všímat, že Šáňa měla nenaslaný box, špatně překydaný a takhle. Takže takový ty základy tam úplně nefungovaly. No a vlastně ta moje kamarádka, která měla toho světlého koníka, tak v tu dobu si přivezla ještě jednoho. Byl to mladý hřebeček, já jsem dám jenom nějakou fotku, protože jsem úplně nechci dávat fotky jejich koní. No a v tu dobu vlastně pro toho béžového hledala nějakou slečnu na pronájem. A to je příběh, jak já jsem potkala Aničku, která se na Instagramu jmenuje, tady to máte, Ani and Horse Life. A byla to moje, nebo tehdy jsme se spolu jako jenom bavili a teď je to taková kamarádka koňská, za což jsem já ráda, protože prostě dobrý přátelé nebo fakt
fajn, přátelé od koní jsou prostě super věc. A v tu dobu jsme se nějak poznali, já vím, že ona si pak vzala Nikouška k sobě, byli spolu strašně šťastní. A to byl takový náš začátek. A vlastně v tu chvíli jsme my s touhletou mojí kamarádkou začali hledat jiný stáje, protože mě bylo veterinářkou doporučeno, že Chanel v té stáji, kde jsme byli, prostě není schopný, aby tam dýchala bez kortikoidů a jako mít koně na kortikoidech je úplně nesmyslný, zbytečně, takže jsme hledali jinou stáj. A v tu dobu jsem se byla podívat v Prémiu, ale to ještě nebylo postavený, nebo nebyla postavená ještě horní hala, takže proto jsme se tenkrát rozhodli, že ne. A byla jsem se podívat zpět, jestli si pamatujete tu stáj, jak jsem na začátku ukazovala, kde jsme byli na soustředění, tak jsme byli tam. A mně se to tam strašně líbilo, byly tam krásné výběhy, krásné boxy, všechno. A právě domluvili jsme se i s touhletou mojí kamarádkou, že se tam přestěhujeme. A já jsem byla strašně moc vděčná našim mým rodičům, protože prostě ta stáj byla úplně jako jiný level než to, kde jsme byli předtím, takže já byla strašně vděčná za tu příležitost, že jsem tam mohla být. A byla to stáj, která mě strašně moc posunula, dalo mi to úplně nový výhled do koňského světa a řeklo mi to, že něco za sebou vážně musím udělat. A když nastal ten den stěhování, tak já byla strašně šťastná, sice Chanelka byla fakt hubená a všechno, ale my jsme ji odvezli, všechno se tam začalo zlepšovat, Chanel měla krásný boxík, krásný nový domov a tohle je chvíle, kdy já tohle ten příběh utnu. A jenom bych vám chtěla říct, že další část bude mít, co se zdravotního stavu Šáni týče, lepší vyhlídky, ale horší, co se našeho jezdeckého stavu týče, protože bylo to velmi zajímavý. Šáně objevila pár velmi zajímavých věcí, já objevila pár velmi zajímavých věcí a je to další velká část našeho příběhu. Takže budu se těšit u dalšího videa a ahoj!